Čau čau, zdraví vás Enkidu a já vás vítám u dalšího let's playovýho dílu. A dneska bychom se vydali do někam natěžit obsidian a tak se tam hned vydáme natěžit obsidian a podíváme bychom se do Netheru. Netheru se to bude samozřejmě lagovat, protože tam ještě není vytvořený svět, jo, tady jsem vlastně nabíral ty poslivce, jo. A takže tak. No a v Netheru bych chtěl najít hned tu Nether pevnost, ta by neměla být moc daleko a tak bych si ji tam teda našel. Našel, že bych si nějaký Nether hacky, Nether bricky, udělal bych si v baráku nějaký pěkný ten. Krybík bych tam udělal pěkně z cihel, ale ještě musím natěžit jo, teda abych to mohl udělal. Nebyla tady někde ta láva? Mám dojem, že tady někde byla láva. Nejsem si jistý, kde byla přesně. No, každopádně je potřebu najít. Kejblík s vodou mám. Tam není. Takže jsme se teda vydali do Netheru a potom si začnu nějak v sing, ještě když mimo kameru si začnu nějak to. Začnu si točit ten. Jakoby. Ne točit, co to kecám, vůbec nepřemýšlím nad čím, co mluvím, já přemýšlím hlavně, abych nespadnu do lávy. Potřebuji si sehnat nějaký ty enderský perly, abych mohl už pěkně do endu zabít draka a jak jsem vám sliboval, takže vám ukážu tu nether trapku, jak se staví, u tý budete až do konce, tu vám asi ukážu celou pěkně. Staví se to asi 4 staky od, no přesně, no, nemusí to být přesně, 4 staky od toho. Od end světa, jakoby end ostrova. Přemýšlím, dá se vykopat železným krumpáčem obsidia, nebo nedá? Asi ne, co? Takže pej. Já přemýšlím, že já nemám možná ani diamanty na kopání obsidia. Aha, takže to bude taky dobrý, no. Hlavně jsem začal nahrávat a měl jsem to v plánu a nemám ani na to potřebný ty materiály, takže dobrý. U mě jste snad ještě nezažili díl bez failu. Takže tady to aspoň už to opravím pořádně. To měl doopravený blbý creepsy, ty nadělají jako i škod, ale opravil jsem to okno, nebo opravil co? Mám u sebe, já mám. Ještě se budu muset potom dát bílý dřevo, abych tam skrkul. No takže já se jdu podívat na ty diamanty, jestli teda nějaký mám, nejdřív se kouvím. Takže na ty diamanty se jdu kouknout. Prosím, ať jsou tam tři, prosím, ať jsou tam tři, ať jsou tam aspoň tři. Dobře, jsou tady dva, super. A takže já teďka přemýšlím na rychlo, co bych s váma tady udělal. No, mohli bychom se ale pustit do nějakého vytváření trochu té vesnice, že jo? Se podívám. Myslíte, že můžou být v tom? Cesty ze štěrku ve vesnici? Teďka právě nevím, tak to je jedno, každopádně teďka bych tam chtěl udělat další trochu baráky, ale nebo měl bych si na to vzít dřevo trochu, co? Si jo, že jo. Jo, musím tam udělat tam takový řadovky. Udělám prostě jenom lehký baráky, jenom prostě jako menší, aby se mi dalo bydlet a vesničaně, aby měli domově a měl bych i tam 15 a aspoň musím golem. Začali bychom to potom opevňovat v dalším díle. Takže na příští díl si teda připravím ty diamanty a budete vidět, jaké těžit, budeme těžit spolu. A podíváme se na to. Jo, takže tady je tady to, to mi tady docela, tady ty zahrádky by tady jako být nemuseli. Já bych jim když tak postavil až tady takhle potom. Že bych to jako udělal takhle semka. A tady bych takhle dělal řadovky, co? To nebylo špatný. Problém je, že já jsem si nevzal písek.
Ježiš. Válavina. Problém je, že já jsem si nevzal písek, takže se budu muset někam natěžit. Říkal, tak ono zase citlivost píši. No, půjdem na to, tak to mám vůbec, v tomhle se dávám vypěšně. Takže, jo. Tady zase vytěžím teda ten písek, abych měl na zadělání aspoň ty díry. A začali bychom se teda postavili, bychom si dneska baráček jeden pěkně. Chci z toho mít takový menší městečko potom, postavím tady nějaký kostel, ale ještě musím naplánovat, jak bude vypadat. Zatím totiž vůbec nemám tušení, jak bude vypadat ten kostel. Já se omlouvám, někdo volá. Tak a jsem zase zpátky, opravdu se moc omlouvám, mě vždycky něco vyruší. A ta citlivost už je fakt hrozná. Citlivost. To nebylo to myší, mě se jde furt, no, to je jedno. Takže omlouvám se, volal mi kámo, že se nejdu ven, tak jsem mu řekl, že teďka natáčím a že když tak potom se s ním domluvím na Skypeu. A nevím, kdy dám další vlog, možná, že bych udělal na Zajících nějaký vlog. Dám vám tam vlog. Ale fakt ještě teda jako nevím. A díly si přetáčím dopředu, jo, takže když klidně se mě ptejte, tam v těch dílech já si prohlížím videa všechny, kde, jako, jaký tam mám komentáře a tak, takže mi můžete psát všude. Takže to udělám takhle. No, teďka bych se na to mohl docela vypajznout, jo. A přemýšlím, kde bych si mohl sem natěžit ten sandstone. Tady někde třeba. Já mám velký plán na tu vesnici, abych tu vesnici chtěl mít až sem potom. Já mám docela velký plány. Začnu s tebe nějaký takový mini důl. Těžíme trochu sandstone, aby jsme tam udělali u těch řadovek nějaký cesty. A pustili bychom se do stavění prvního baráku. Jenom tam ty základní, mně se to nechce stavět z toho písku, protože to všechno tak splývá jakoby dohromady, takže normálně bych to nechal takhle a tak vytěžíme tady trochu toho sandstone. Tak, super. Taky super. Logo tady je, kolik ho mám? 14. Tak dobrý, taky no. A tady mám barák. To tady je to vlastně. Takže bychom začali dělat nějaký ty řadovky už. Mohli bychom, že tady to potom nějak zarovnám, ať to tady hezky udělám. Ale tady už je tady opravdu docela štve. A to je jedno, když tak to potom trochu předělám. Ale já udělám tu cestu až potom, až to budu vědět, jak to bude vypadat. Takže když tady budu takhle pod na zahrádku, to zase vlastně udělám. Je dobový. Parkinka udělám fakt jenom nějaký základní domeček, aby to bude docela malý, že jo? Udělám ho hned takhle odstojí toho. Já to jenom tady vykopu, já nechci mít, jak mají oni ty baráky vyvýšen, tak já to jenom takhle pěkně vyzemskuji. Tady budu mít nějak podlahu. Zase na nich nebudu tolik šetřit na vesničáncích, budu jim dělat takový sice ne obrovský hauzy, ale takový střední. Potom bych tady udělal nějaký třeba panelák. Jaký panáček bych jim tady mohl udělat. Ono se stmívá, přemýšlím, že bych se šel to lehnout, ale na to jsem asi moc jiný. Tak, to by mohlo stačit, jo. Ještě tady ten zvědělím, tady to poslední. Tak,
On la revient. Super. Takže místo vydávání se do nédru a těžení obsidiánu a zabíjení gástů a všech oblud v nédru jsme tady s Casey nastavením vesnice, ale tak snad by vás to mohlo trochu bavit. Tak, tady to teďka teda odbudu. Tak, takže jest to... Málo nám tu bude stačit. Přemýšlím, kde budou dveře. Raz, dva, tady, raz, dva, a jo. Je, tady bude mini okno, že jo? Uh-huh. Tak. Já musím to tady nechat tak. Já to je jedno, potom to ještě ještě nějak vyzkoumám. Dva, tady bude okno další. Říkám, že jsem, jo, mám věc. Dva. Počkej, nedělám to asi nějak moc vysoký, ne, dobrý. Počkat, ale vyjde mi to, raz, dva, jo, vyjde. Jo, by to teda vyjde. Tady se udá raz, dva. Ach jo. Já se ono sekérku a nějaké příslušenství k tomu, abych se mohl stavět. Tak, raz, dva. Dva. Raz, dva, tři. Raz, dva. Raz, dva, tři. Dva. Nedošel jsem se mnou zpět, musím raz, dva. Tak. Takže, jak jsem to udělal. Nějak blbě, ne? A mě jsem to tady propočítával. No. Vlastně dobrý, takže budu mít dveře na straně, no tak to nevím. Budou tady. A tady tu bude zastavěn, teda celý a tady konec bude menší okýnko. Takhle myslím, že to vypadá dobře. Já myslím, že sice moc ne, ale... Tak co, mohl bych to ještě o jedno rozšířit. Že jo. Mohl bych, no. A tak já to na chvíli stopnu a až to rozšířím, tak se vám zase ozvu, jo? Jsem zpátky. A teda jsem to tady předělal. Jo, zbytečil jsem to jedno, abych to měl takhle, a ještě jsem udělal novou podlahu. Přemýšlím, jak to tady udělat s tím východem, takhle, já musím udělat schod tady, nebo tady. Ne, vlastně udělám schod tady, očekaj, já si vykrovtím schod. A mimo semka, semka jenom tu, dřevo a udělám si teda dvoje dveře, že jo. Tak, dvoje dveře, jedny dám tohle semka, ale já si jenom z druhé strany. Zároveň moc nevidí. Tak. Tak ještě jedný sem. Tak. A domeček máme skoro hotový, ještě jednou tady dám sklo. No, nenechám se až na naposled, já nevím. Dám tam teda sklo. Abych to měl už z krku. No,
Ah, mais ça, c'est toi, ouais. Je sais que c'est bloqué, non? J'ai. Ah, do mě čekají hotové, se to je hodně prosklený, ale to nevadí. Tak, takhle bych jim to nechal, aha. Takhle bych jim to asi nemohl nechat. Že udělám střechu. Uděláme jako z čeho? To mě už moc materiálu nemám. A tady jsem to asi pak podáme, co jsem si vzal. Tak, střechu, to bych jim udělal. Tak. Jsem sem vlastně mohl dát jenom jeden, že jo? Ale tak já jsem tam dal víc a budu to teda vytěžím od dola. Sakra. Když tam mám tady to a tak a zastíním to, že to nebude vidět, až tam mám schody. Nebude, že jo? Jo, byl jsem si vykraftil jsem si tady tu sekírku, takže udělám za tři. Mám 11, takže to stačí akorát tady. 16 schodů asi stačit nebude, co? 19, no. Zkusím tam teda těch tam dát pár a uvidím teda co potom. Tady to je samozřejmě schod, tak vidíte ten schod krásný. Takže tak. Aha, tam se vlastně skočit nedá, jo. O, to mi to nejde ten Minecraft, fakt jsem levej. Tak. Vyžadavé, jestli udělám aspoň první tu. Nic se neděje, nic se neděje. To mi nedá. Proč mi to nejde dát ten schod? No sakra, co to bylo tohle? Proč mi to nejde nešel dát ten schod? Proč mi to jako nejde dát, sakra? Může mi to někdo normálně vysvětlit? To nějaký bug nebo co? Co děkuju, už to dá, jo. Takže dobrý. Co to bude dát, to je můj schod. S váma, mě to asi pak s váma musí bavit, protože ach jo, já přemýšlím. Creeper! Nebouchej, prosím! Tak, střelný prach máme. 4 gunpowery. A především tomu uděláme malého z dola. Ne, fakt nevím. Ale ten barák do příště dodělám, prostě udělám jenom takhle střechu nahoru a prostě bych to jenom tak dodělal a teďka ještě přemýšlím, co bych vám tady to, jo. No to by bylo pro dnešek asi všechno, dodělám teda ten baráček a dodělám ten baráček, seženu obsík a uděláme portál a vydáme se do nédru. Takže čau čau, Enkidu zas příště.